co po nás střílel. Počkám, jedu, vole! Doprava musíš. Timberwolf, když co? Když od toho to vyřeš. Ty pičo! What's up? Wow, wow, wow! What the fuck? Jeď, pičo! Jeď! Pičo! Jeď! Ty pičo, oni jsou nagírovaní, jeď, vole! What the fuck? Away from you, motherfuckers! Oni mají lepší auto, ať nás nesudajou s tím. Borci, já jsem vám říkal, ale že po nás někdo... Dívejte se dozadu! Jedu za náma. Jedem na coast. Jedem na coast, jít na coast, vole. Wow, wow, wow! Já nemám nachystanou gunu, vole. Máme rychlejší auto, jim ujedeš, myslím, ne? Hej! Fuck off! Fuck off! Police! Řekni, čekaj, mafio, vole!